Ahoj, tady Vítek z domácího studia V-Sound a dneska si budeme povídat o nahrávání baskytary. Ukážeme si nějaký příklady techniky a pak si ukážeme, jak jsem se s tím poradil já. Je spousta způsobů, jak nahrát baskytaru. Záleží na vašich možnostech, zkušenostech a představách. Pokud máte basový aparát, můžete ho nahrávat linkou, můžete před ní postavit mikrofon, můžete používat externí zesilovače a efekty, ať už digitální či analogový, nebo vytvořit basovou linku pomocí virtuálních nástrojů softwaru. Pokud už ale nějaký čas nahráváte, tak vaše zvuková karta bude určitě disponovat prostým nástrojem vstupem. To je, co se týče množství kabelů, nejsnažší možnost. A v dnešní době je kvalita softwarových simulací na takový úrovni, že dělá z nahrávání přímo do zvukové karty ideálního kandidáta v domácím nahrávání. Můžete přitom přidávat simulace aparátů a efektů na cestě signálu z baskytary do nahrávacího softwaru anebo dodatečně po nahrání. Možností je skutečně hodně. A takže pokud začínáte, tak prostě píchněte jacka do zvukovky a neohlížíte se zpátky. Většinou je to ta nejrychlejší možnost. Jinak používám starou no-name basu s ukrutně zašlejma strunama, ale jsem na ní zvyklý a chci vám hlavně ukázat, že není potřeba do začátku nic extra. A jak jsem říkal, nezáleží na tom, co používáte, ale jak to všechno dopadne. Basovou linku tvořím zas až při nahrávání. Jak si můžete všimnout, tak se mi to povedlo až na 20. pokus, takže připravenost není zrovna můj příklad. Tenhle postup má své výhody i nevýhody, ale pokud na to máte čas a nikoho nezdržujete, není od věci to dělat takhle. Ale samozřejmě pokud jdete do studia, tak je nutný mít věci co nejvíc připravený a nespolíhat na to, že to tam nakonec nějak dopadne. První ukázce slyšíme jen hrubě nahranou basu a kopák. Chci vám na tomhle ukázat takový ten známý princip, že by měla basa hrát společně s bubeníkem a naopak, což samozřejmě neplatí vždycky úplně, ale rozhodně je dobrý snažit se co nejvíc docílit tohohle efektu. Zároveň musím říct, že zrovna na tohle se při nahrávání basy zas tak moc nesoustředím. Vyplývá to tak nějak samo z charakteru písně a u tohohle nástroje by to mělo být tak nějak automatický. Jde vám o správný puls a náladu té skladby. Samozřejmě ne vždycky je potřeba se držet kopáku, někdy basa může udělat efekt hraním dlouhých tónů, zatímco bubeník hraje stejný beat. Záleží samozřejmě na stylu hudby, který hrajete nebo který nahráváte. Snažte se ale držet věci co nejvíc jednoduchý, hledejte něco, co je minimálně nutné pro to, aby to fungovalo, což se samozřejmě hezky řekne, ale jak poznat to pravý. Složitě i jednoduše, mějte vysoký nároky, čím vyšší budou, tím lepší a pokud hlavně neslyšíte žádnou námitku, kterou byste si nemohli před sebou obhájit a hlavně když si nevědomky začnete dupat nebo kývat hlavou, tak jste se pravděpodobně vydali na správnou cestu. Prostě se to nějak stalo. Děláme hudbu, nerýsujeme, takže dejte opravdu na pocit a srovnávejte to se svou původní představou anebo s jinou hudbou. Jak jsme si dneska ukázali, tak není takový problém nahrát basu, ale vymyslet, co ta basa bude vlastně v písnice dělat. Basa a basový nástroje obecně dávají hudbě energii, i když ji posluchači často přímo neslyšejí. Je to ale rozhodně mocný nástroj a stojí za to snažit se ho co nejlíp pochopit. Tak to je opět pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Příště si ukážeme, jak jsem nahrával kytary do téhletý konkrétní písničky. Dám vám zase nějaký rady, jak se to dá dělat doma. A doufám, že se vám to líbilo natolik, že dáte třeba like nebo se přihlásíte k odběru. Uvidíme se zase příště, takže si mějte hezky.